já jsem si vymyslel, jak je překvapíme, jo. A my se zdravíme úplně jinak než normálně. Jak normálně zdravíte? Dobrý den. Když to my u toho nemluvíme, ale my se zdravíme rukou, takhle, jo. Tak, zdravíme. Dobrý. Jak já se jmenuju, víte? Honza. Honza. Jak se jmenuje? Tady. Šárka. A velitel se jmenuje? Kapitán. A kdo se těší, tak si poskočte. Takhle. Ty si poskočte. Kdo se těší? Tam vzádu se netěšíte. Já. Tak si poskočte taky. Já. Vypadám tak